Ahojky, vítejte u dnešního videa. Dnešní video bude tedy plný úkoly. Žádné podobné video jste ještě na mém kanále neviděli a já myslím, že už můžeme jít na to. Jinak všechny úkoly mi napsaly moje kamarádky, tak za to bych jim chtěla hrozně poděkovat a rovnou je i pozdravuju. A jinak, pokud byste chtěli druhý díl této, dalo by se říct, série, tak určitě pište nějaké úkoly do komentářů. Ať Váňa přeskočí překážku. Nauč Váňu panáčkovat. Šikovná. Zkus si s Váňou hrát s kočičí hračkou a potom s králičí hračkou, s některou z koček. Koukej. Hele. Kuličky. Ochutnej Vanilky nejoblíbenější pamlsek. Ochutnám tento pamlsek, který jste mohli vidět před chvílí, je od Britu. Ale nevím, jestli je teda Vanilky nejoblíbenější, ale tak má ho ráda. Tak jdeme na to. A máš zuby? Tak. Jakože... je to takový bez chuti. Já bych řekl, že to chutná trochu jako nějaký pečivo. Takový hodně divný pečivo. Dej Sáše nebo Kýtě králičí hlavolam. No tak jo, čiči. Tak jo. A teď to nějak vyndej. Nějak Váňu uraž a natoč její reakci. Já nejsem tvoje pravá matka. No, jako toto jsem fakt nečekala. Nakresli poslepu Kýťu a ukaž jí výsledek. Takže, já jdu namalovat Kýťu. Takže, to jsou oči, to jsou uši, nos, usa, nohy, nohy, jdu namalovat, další noha, odsázek, a další noha. Ježišmarjo, co to je? To je mistrovské dílo. Kýťo, koukej, co jsem namalovala. Nádhera, co? Udělej na Váňu prank, že ji chceš prodat. Dobrý den. Ano, ano, dobře. Chcete toho králíka? Ano, je šedivý a je takový malý. Dobře. Dobře, přijedete si pro něj dneska. Jo, dobře, děkuji. Tak Váňo, pojď. Váňo. Je to prank. Váňa má z toho Vánoce, že jsem jí tam dala přepravku, tak já jí tam ještě chvíli nechám. Myslím tu přepravku, ne Váňu. Aby Váňa snědla Nutellu, to jako fakt. Natoč dramatickou scénu. Tak a tady ještě mám pár otázek. Kolik je Vanilce? Tak Vanilka má narozeniny 9. dubna a budou jí 3 roky. Je Vanilka kastrovaná? No tak už jsem přemýšlela o kastraci, ale nakonec ji asi nevykastruju, jelikož jakože není ve styku s jinýma králíkama. Je to riziko a já jakože nechci vystavovat tomu riziku, když je to prakticky zbytečný. Jaká videa plánuješ? No tak já plánuju teďko hodně vydávat jakože tu sérii Deník králíka. Chci vydávat teďko hodně ty videa jakože nauční, například to Deník králíka. Takže to. Má Vanilka nějaké králičí kamarády? No tak nemá kamarády, i když už jsem ji jednou chtěla vzít za králíkem, ale nakonec se to nevydařilo. Tak jo, tak to je celé video, doufám, že se vám líbilo. Jak už jsem říkala na začátku videa, můžete mi psát nějaké úkoly nebo otázky do dalšího dílu. A já už se s vámi loučím a ahoj!